číst od třetího verše. První list Petrův, první kapitola a verš třetí ve jménu našeho pána. Požehnaný Bůh a Otec našeho pána Ježíše Krista, který nás podle svého velikého milosrdenství znovu splodil k živé naději vzkříšením Ježíše Krista z mrtvých, k dědictví neznižitelnému, neposkvrněnému a nevadnoucímu, uchovávanému v nebesích pro vás, kteří jste boží mocí střeženi skrze víru k záchraně, která je připravena, aby byla zjevena v posledním čase. Proto jásate, i když jste nyní nakrátko je-li to nutné zarmoucení rozličnými zkouškami, aby osvědčenost vaší víry vzácnější než pomíjející zlato, jež je zkoušeno ohněm, byla nalezena chvále, slávě a cti při zjevení Ježíše Krista. Ať jste ho neviděli, milujete ho ačkoliv ho ani nyní nevidíte, věříte v něho a já se té nevyslovnou radosti plnou slávy, docházejíce cíle své víry, záchrany duší. Než si připomeneme tento oddíl pro nás, musíme si dať otázku, komu byl tento list adresován jakým věřícím lidem. Na začátku je řečeno, že to byli věřící ze Židů, kteří byli rozptýlení. Odešli z Jeruzaléma a rozptýlili se do okolních krajin a žili mezi pohany. A jako žili? Jaký to byl život věřících? Tady jsme četli, jestli je někdy třeba, tak jste zarmoucení z té zkoušení vaše víra. A v páté, ve čtvrté kapitoli je napsáno milovaní, nedivte se té výhni zkoušek mezi vámi, která vám nastává. Nedívte se. Byli to věřící lidé, kteří ztratili majetky. Byli vyhnáni ze svých domovů. Kteří byli opovrženi kteří ani mezi těmi pohany se nedařilo, nebyli přijímáni. Neumíme si to představit, co všechno prožívali. Nedá se to srovnat, co my v současné době prožíváme, i když většina biblistů říká, že ještě svět takovou dobu, také, také zkoušky, jaká teď na svět přišla, ještě neprožil. Pán Bůh zvláštním způsobem varuje tento svět a i my přijímáme určitá omezení. A proto Pavel, Petr jim chtěl napsat něco k potěšení. I my, když máme příležitost takto se scházet, nevíme, co bude od pondělka, ale přijímáme každou takovou chvíli, abychom jásali nevyslovnou radostí. Abychom zapomněli na nějaké problémy, na všelijaké těžkosti, které jsou i v našich životech a v tomto světě, abychom se u nohou našeho pána radovali, těšili. Když jsme si četli tento oddíl písma, můžeme si najít klíčový verš. Já vždycky o tom přemýšlím, když nějaký úsek čteme. Co v tom úseku je? Jakoby nejdůležitější. Víte, co znamená klíčový verš? Když se řekne klíčový, tak nám to připomíná klíče, když máme vstoupit do nějaké místnosti nebo do nějakého domu. A abychom něco viděli, co je vevnitř, tak máme vstup, máme klíč. Taky takový klíčový verš v tomto oddílu je verš osmý. Samozřejmě vy, když si to budete číst, můžete každý najít něco jiného, ale pro mě je tento osmý verš klíčový ke vstupu do celého tohoto odílu, který jsme si četli. Co je ve verši osmém o, napsáno? Ať jste ho neviděli. Koho? Pána Ježíše Krista. Petr mi píše, vy jste ho neviděli. Milujete ho. Ani teď ho nevidíte, ale věříte v neho a jásáte nevýslovnou radostí. To je klíč k celému tomuto oddílu. Vy milujete pána Ježíše, až jste ho neviděli. Ani teď ho nevidíte, když procházíte zkouškami, těžkostmi. Nevidíte ho fyzicky svým tělesným zrakem, ale milujete ho. Toto je základ i našeho života. Milovat Pána Ježíše. To je tajemství i v době těžkosti, strádání. Milovat svého Pána Ježíše Krista. Jsou z toho vyplývají dvě otázky. Proč ho milujeme, když jsme ho neviděli? A jakým způsobem, jak to projevujeme? To jde spolu. Jestliže ho milují a proč ho milují a potom, jak se ta moje láska k němu projevuje. Tak ta první otázka, proč pána Ježíše milujeme? A v těchto verších je to napsáno, v devátém verši. Když docházíte cíle své víry spasení duší. To je základ. Proč milujeme Pána Ježíše? Proč každý den, když máme obecenství s Otcem nebo s Pánem Ježíšem, proč ho milujeme? Proč já samé nevyslovnou radostí? V čem je důvod naší radosti? To si připomínáme i teď u památky páně. Protože docházíte cíle své víry. Lidé ve světě žijí bez cíle. Oni mají lidé různý cíl. Mohou mít cíl dědictví, majetek nahromadit na této zemi co nejvíc majetku. Ale když potom odcházejí z tohoto světa, co jim ten majetek přináší? Může je potěšit? Mohou jásat? Ano, my už končíme a majetek nám něco přináší, vždyť ho tu nechají majetek pro věčnost vůbec nic neznamená. Odejdou. Tak, jak pán Ježíš mluví to podobenství o boháči. Nazhromaždil si, nastavil stodol. A na co ti to je? Když přijde ta chvíle, že požádají tvoji duši, když přijde ta chvíle, že odejdeš z tohoto světa, máš nějaký cíl, Bohatství není cíl. A k tomu teď i Petr chce připomenout. Vždyť verš čtvrtý. Vy máte v nebesích připraveno jiné dědictví. To dědictví, které je nezměnitelné, které je neposkvrnitelné, neuvadnoucí. To je v nebesích cíl dědictví. A my máme tento cíl, my k tomu směřujeme. My myslíme na to, že nežijeme na tomto světě darem ne. lidé mají další cíl, mají cíl v rodině. A co když potom ta rodina už zůstává člověk sám? Mají cíl slávu, ale co když přijde stáří a sláva je na nic, to, co člověk získal, jako slávu, tak není to k ničemu. Lidé nemají cíl a žijí bez cíle toho, který přechází do věčnosti. Ale my máme cíl. A proto našeho pána milujeme. Kdybychom neměli pána Ježíše v našich životech, jaký cíl bychom měli, pro co bychom žili? Život by uplynul na zemi a co pak? Když se postavíme před Boha, když se... Postavíme k věčnosti, na celou věčnost, na věky, na miliardy let z našeho počítání, protože v věčnosti už čas nebude. Jaký cíl? K čemu lidé na zemi žijí? My máme cíl, docházíme cíle naší víry a to je spasení našich duší. Jak můžeme našemu Pánu děkovat a milovat ho? Milovat ho, to je na prvním místě důvod. Vždyť nám daroval spasení. Máme cíl, máme pro co žít na zemi. Můžeme ho milovat den za dnem, protože jdeme k nebesům spolu s ním, nevíme, jak dlouho ještě tady budeme. Odzývají se hlasy tak, jak nikdy v minulosti. Já si myslím, že nikdy tak se nešířilo zpráva, pán Ježíš přijde, vytrhne svou církev. Podívejte se na stovky různých proslovů na internetu. Blíží se příchod Pána Ježíše, když vidíme to, co se na světě děje, když znamení některá už naznačují, že Pán Ježíš je blízko příchodu slávě na zem. Cíl, máme cíl, máme dědictví v nebesích. To dědictví je neporušitelné. To zemské dědictví se poruší. To dědictví, může být toto zemské dědictví okradeno, může být zničeno. To je nezničitelné. To dědictví v nebesích na věky budeme v slávě. Jaké to dědictví máme? A můžeme něco k tomu dědictví v nebesích něco udělat? Tak to je první věc, že máme cíl a k tomuto cíli směřujeme. Proto našeho pána chválíme, kdyby on nebyl vstoupil do našich životů, kdybychom nebyli s ním spojeni, neměli bychom cíl, neměli bychom pro co žít, ale takto žijeme, i když jsme nějakým způsobem zarmouceni. Přicházejí bolesti, trápení, duševní nebo fyzické nemoci. A s tím přicházejí někdy i ztráta jistoty spasení. Mám několik rozhovorů s některými už delší dobu, delší roky. A nedávno mi volal jeden mladý bratr a říká, já se raduji, já říkám z čeho? Konečně už se mohu radovat, že jsem spasený. Kolikrát jsem s ním mluvil a připomínal čtyři si verše, písma. Vždyť spasení není založeno na člověku, na naší věrnosti, na tom, jestli posloucháme, jestli žijeme. Spasení je dar a jestli si tento dar přijal od Boha, on ti ho už nikdy nevezme zpět. A právě Petr to tady ve verši pátém. Upozornuje, protože i mezi námi, nebo i v naší době, jsou někteří bratři nebo sestry, kteří procházejí nepředstavitelnými utrpeními. Kolik je těch, kteří i v současné době buď v nemocnicích, jeden z mé rodiny leží v nemocnici a nevědí, jak mladý člověk a nevědí jakým způsobem ho léčí. Už dvakrát byl odvezen do Bratislavy a nechtějí s ním nic dělat. Kolik je bolesti trápení, a je to starší bratr jednoho zboru. A tak v takovýchto trápeních přichází pochybnost. Satan to zneužije, Aha, máš spasený, když procházíš takovýmto trápením, když je e, ne, něco nepředstavitelného. Vždyť tvůj život patří Bohu, pa, e, pán Ježíš je s tebou a ty musíš toto procházet a modlíš se, aby to pán od tebe odebral. A i v době Petra byli tací věřící z těch židů. Kteří nevydrželi. V listě Židům je o nich popsáno, že se zpátky vrátili k judaismu, protože utrpení, které jim způsobili židovští lidé, rodiny, už nemohli vydržet. Už to bylo pro ně nesnesitelné, tak se rádi vrátili. A Petr píše ve verši 5: Kteří jste boží moci, střeženi skrze víru, k spasení. Není to úžasný důvod milovat Boha a milovat Pána Ježíše? Ty jsi střežen. Tvé spasení je střeženo samotným Bohem. Neboj se, netrap se, nepřipouštěj nějaké pochybnosti. I v době, když procházíš nějakými těžkostmi, nějakým strádaním, když tady, jak Petr píše, že někdy musíme nakrátko procházet s zarmoucením rozličnými zkouškami. Raduj se, tvé spasení je v Bohu. A připomínáme si ten list židům, kde je ve 12. kapitole napsáno hleďte na Ježíše. Celá jedenáctá kapitola je k tomu, abychom mysleli na starozákonní lidé víry, jak žili s Bohem. Ale pak přichází dvanáctá kapitola a říká, teď se dívejte na svého pána. On je původce i dokonavatel víry. To znamená, u něho je začátek vašeho spasení. On je původce toho, že Bohu patříte, že máte dědictví v nebesích, že máte cíl, že se můžete radovat jásat nevyslovnou radostí z toho, že patříme Bohu a náš život patří Pánu Ježíši. Ale on není jenom původce, on je i dokonavatelem. To znamená, v něm je dokonání, on tě provede, on tě zachová. Mocí boží jste střežení k spasení. Takže to jsou důvody, abychom milovali svého pána. Nevidíte ho, ale milujete ho. Já přemýšlím a píši kapitoly o tom, co apoštol Pavel napsal Timotovi před závěrem svého života. Je to neuvěřitelné, bratři a sestry, kolik veršů nového zákona vychází z toho, co apoštol Pavel napsal. Teď je pro mě připravená Koruna spravedlnosti a obdrží ji nejenom já, ale všichni, kteří milují příchod Pána Ježíše. A na tento verš, na toto slovo se zabývám už více než rok. Co znamená milovat příchod Pána Ježíše? Já dávám si otázku: miluji každý den, když stávám. Myslím na našeho pána, že on může přijít dnes milovat svého pána. Takže jak se projevuje tato láska? A to je druhá otázka z tohoto oddílu. Na jedné straně, ano, proč milujeme našeho pána? To jsou důvody, které jsme si připomněli. Že jsme spaseni, že máme cíl, že to spasení chrání sám Bůh. A že když procházíme nějakou zkouškou, že je s námi, že Pán Ježíš je dokonavatel víry, že nás dovede k cíli. A ta druhá otázka, jak se to v našem životě projevuje. A tady apoštol Petr píše, jakým způsobem se to projevuje. Od 13. verše čteme, nebudeme to, tady je celý ten jeho list mluví o tom, jak máme žít. V té čtvrté kapitole říká těm věřícím mezi pohany, i když jste pronásledováni, i když jste nepřijati, nepochopení, žijte mezi nimi, mezi těmito pohany, jako světkové, být světkem pána Ježíše. Tak jako on říká svým učeníkům, když se s nimi loučil na Olivové hoře, jsou doby, časy, které jsou před námi. Něco nám pán Ježíš ze svého ducha zjevuje. Když se díváme na to, co se kolem nás děje ve světě a srovnáváme to s písmem, posuzujeme, a jsou to úžasné věci, mě naposledy jenom odbočím, zaujalo, to, že po vytržení církve, když už církev nebude na zemi, veliký zástup lidí ze všech národů, pokolení jazyku uvěří v Pána Ježíše. A to mě zastavilo. Jak je to možné, když už tu církev nebude? A je to v zjevení kapitole 7. Takový úžasný národ, eh, zástup lidí Jan vidí v nebesích, odkud přišli No, z velikého soužení, kde už církev nebude, kterému věříme. Jak to, že oni mohli uvěřit? Po vytržení církve. Protože v lidech zůstává vědomí. Když nakonec uvidí, že spoustu lidí se ztratilo najednou, ani to nechci domýšlet, jsou na to všelijaké už filmy. Když se církev ztratí ze země, co bude na této zemi, jak lidé na to budou reagovat, celý svět, bude se to šířit celým světem. I u vás se ztratili lidi na jedno okamžiku a právě ti lidé, kteří měli svědectví, budou vědět, splnilo se to, o čem mluvili a čemu věřili tito lidé už jsou u pána a my jsme na zemi. Co máme dělat? Vědomí lidi zůstane a teď budou hledat pána Ježíše. Ale co z toho vyplývá? Že jsme poslední generace, která o pánu Ježíši svědčí. Jestliže věříme a mnozí říkají, že v naší generaci, v této době pán Ježíš přijde pro církev, tak jsme poslední generace, která vydává svědectví lidem, o pánu Ježíši, aby to lidé přijali, aby to v nich zůstalo a aby po vytržení církve mohli tyto lidé ještě činit pokání. Duch svatý už je nebude obvinovat, on z církvy odejde k jinému úkolu, on tu bude na světě, ale už nebude zapečetit lidi, aby byli v církvi, ale bude hlásat lidem o bohu, o pánu Ježíši, protože tak nám to písmo svědčí. Ale my jsme poslední generace. Tak jak se naše láska k pánu projeví? To, co říkal učeníkům, a k tomu se vracím. Vaší věcí není sledovat a, a rozpitvávat časy a doby. To si Bůh uložil ve svém srdci. On ví. Ani anděle, ani syn to neví. A nikdo z lidí, když dneska žijeme v době, kdy už lidé vypočítávají, víte, že v příštím roce už někdo vypočetl, že má přijít pán Ježíš. A takových výpočtů to všechno je blud. My nepočítáme žádné znamení k příchodu pána Ježíše podle písma nečekáme, ale ho čekáme pána Ježíše nezávisle. Už Věřící v Tesalonice ho čekali, Pavel ho čekal, myslel, že, je, nebo psal, že možná i on bude patřit mezi ty, kteří budou vytrženi k pánu. To není rozhodující. Naše láska k pánu, že on si pro nás vejde, se projevuje jiným způsobem. Jakým? Pán Ježíš to učeníkům řekl. Nesledujte ty a nezabývejte se, netrapte si časy a doby, jestli za vašeho života bude Boží království. Ale budete mi svědkové. Tak projevujeme naši lásku k pánu, že o něm svědčíme slovy životem. A to právě Petr v celom tomto listu píše tím věřícím v rozptýlení. Ať lidé, mezi kterými žijete, ty pohané, vidí na vás Kristův život, Verš 13. Přepásejte bedra své mysli, buďte střízliví, dokonale upněte svou naději naděj k milosti, která je vám přinášena ve zjevení Ježíše Krista. Petr mluví o příchodu Pána Ježíše Krista. V tom, co jsme si četli, dvakrát se říká: Docházející síle své víry, záchrany duší, protože. Pán Ježíš přijde, on věříte v něho. A potom ver 14. Jako poslušné děti se nepřizpůsobujte dřívějším žádostem, jako když jsme byli v nevědomosti a tak dále. Buďte svatí, žijte v posvěcení, jak miluji svého pána Ježíše, tím, že chci být jako on na zemi. To nikdy nedocílíme, ale to je cíl růst do jeho podoby. Bůh své, skrze svého ducha nás formuje a jestliže miluji Pána Ježíše, tak chci každý den, každou chvíli být připraven, že se s ním setkám. Je teď otázka, věřím tomu a miluji svého Pána? A tak teď je příležitost u památky Páně jásat. Co to znamená jásat? tak jako Petr píše, já sejte s radostí nevyslovnou. Taková radost, která se nedá popsat a vyslovit. Svět takovou radost nemá. Radost toho, že patřím Bohu. Radost toho, že Pán Ježíš mým spasitelem. Radost toho, že On mě vede, drží, nese k nebesům. Že ten cíl, který je přede mnou, dojdu do cíle, protože ten cíl a moje spasení není založeno na tom, jestli budu poslušný, i když ho chci poslouchat, ale to spasení je založeno na mém pánu. On je dokonavatelem víry, tak ho za to i této chvíli v našich srdcích chválme a já se jme s ním. Amen.